V posledním roce, i přestože FED mluvil o tom, že zpomaluje svoji, měno, svoji uvolňování měnové politiky a ECB mluvila o tom, že ji chce uvolnit sama, tak v realitě to tak úplně nebylo, protože FED pořád nakupoval dluhopisy, když to ECB, která měla program dodávání likvidity, tak ty banky pomalu tu likvid, evropské banky pomalu likviditu vracely. Takže to, co jsme viděli, tak byl zatím opak toho, co, se te co je teďka ve výhledu, takže z toho hlediska ano. Když Fed začne utahovat měnovou politiku, skutečně ECB ji uvolňuje, tak by to mělo mít dopad na dolar. Pozitivní dopad na dolar. V krátkodobém výhledu tedy, kde vidíte, že se bude euro-dolar pohybovat, ten měnový pár? V krátkodobém myslím si, že pohyb k 1,30 bude, bude ten spouštěč toho, kdy si ty trhy začnou uvědomovat, že se prostě dva roky trvající trend postupného posilování eura vůči dolaru je pravděpodobně u konce a že dolar zase začíná posilovat. Nejsem si jistý, jaké překvapení přijde, ale myslím, že ty dvě zprávy, které jsou pro trh důležité, jsou dva body. Jeden, inflace je vždycky spožděná za cyklem a Amerika z Británie je v cyklu vepředu, když to Evropa je za nimi. To znamená, že Evropa teprve začíná oživovat, ta inflace je tam mnohem nižší než ve Velké Británii nebo, nebo v Americe. A druhá věc je to, že Evropa je v tom cyklu spožděná, to znamená, že. Jestliže Amerika a Británie teďka hovoří o tom, že začne utahovat měnovou politiku, časem to přijde i v Evropě. I přesto, že teďka zrovna Draghi minulý týden oznámil, snižujeme, snižujeme sazbu do mínusu, přemýšlíme o dalším kvantitativním uvolňování, ale v tom cyklu Evropa za posledních 15 let byla vždycky spožděná vůči Velké Británii a Americe. Já si myslím, že tato hrozba je víc relevantní teďka než v minulosti a to z toho důvodu, že zaprvé lidi si zvykli na to, že i přes možnost nárůstu inflace, ta inflace nepřišla a proto započítávají mnohem méně, kolik té inflace může přijít. Dneska vidíme na eurových sazbách, že téměř nikdo nevěří, dragy, může je schopný vyvolat zpátky inflace. To vidíme na dlouhých sazbách, sazbách německých dluhopisů, na inflačních sazbách odhadu inflace. To znamená, že jestliže oni uspějí, tak ta reakce bude násobně silnější, než kdyby s tím uspěli, řekněme, v roce 2010.